Ahoj, nejsem doma, ale když mi zanecháte vzkaz, ozvu se vám zpátky. Scotty, doufám, že všechno jde podle očekávání. Měl jsem štěstí, našel jsem, co shledal. Kavalerii u Crossfire. Mám tu hromadu materiálu, zavolej mi a domluvíme se. Jsme připraveni, generále. Ano, už jdu. Scotty, nekopíroval jsem ti to jako vždycky a mám ti to poslat nebo se stavíš? Pane, senátor už čeká. Musím jít, Scotty, ozvi se. 2S89873. To je to auto, co hledáme. Ani hnout! Ruce vzhůru, pomal! Stůj!
Děkuji, sergeant. Aha, jasné světlo, no to se vám povedlo. Narušení bezpečnosti? Co? No... Máš informace o Crossfire? Máš na to 10 sekund. Kde to je? Kde to je? Sekretář!